Představujeme vám podcast magazínu e-kamarád, ten začíná nově vycházet. TTC Praha je jedním z jeho partnerů spolu s realizátorem Internet mládeži zapsaný spolek. Zatím zde najdete 2 videa, které jsme přidali před 4 dny. V prvním je výzva, kdo nám sestřihá video, protože scháníme někoho, kdo by nám sestřihal videa. A druhý je pozvánka na turnaje Grand Prix CST stolního tenisu Ďáblice. Takže tyto 2 videa zde najdete nyní a v nejbližších dnech se objeví konečně úvodní video. Takže budeme rádi, když tento podcast navštívíte, dáte odběr, protože zde budou zajímavé videa, nejenom teda z oblasti volnočasový, což má magazín e-kamarád na starosti, respektive Internet mládeži zapsaný spolek, ale chystáme zde i několik zajímavých videí z prostředí stolního tenisu, takže dáte-li si odběr, nic vám neunikne a náš podcast tím podpoříte, že se nám do něj budou snáze schánět zajímaví hosté, protože těžko se schání host do podcastu, který má jednoho odběratele. Takže nezapomeňte navštívit tento podcast, dát odběr a like případně a sledovat nás.